O sociálních službách lidé mnoho nevědí, dokud je sami nepotřebují. Právě to se veletrhem snaží pardubický magistrát změnit. Jednak se nabízí spousta informací ohledně komunitního plánování jako takového, kdo je do toho zařazený, jaké organizace tady pracují. Smyslem je určitě, aby se potkávali poskytovatelé sociálních služeb se konzumenty sociálních služeb a myslím si, že letos se nám to velmi povedlo. Akce lákala i na doprovodný program. Lidé měli možnost vidět ukázky pomoci různě postiženým lidem nebo třeba hudební a taneční vystoupení handicapovaných. Jmenovalo se to Dívka v modrém. Propagujeme naši sociální službu. Jakoby transitní program Svítání. Pardubická speciální škola, která se na veletrhu mezi jinými představila, přitom své klienty nejen vzdělává. Také rozvíjí v schopnostech pracovních a v sociálních dovednostech. Ty terapie klienti využívají velmi rádi a žáci, jelikož to je třeba muzikoterapie, taneční kroužky. K vyzkoušení byl například i tento oblek. Pomůcka simuluje omezenou hybnost kloubu a zrakové rozostření seniorů nebo handicapovaných. Ta hybnost je velmi omezená a třeba nasadit si vůbec ty brýle byl pro mě poměrně problém a nedej bože se ještě sehnout třeba pro hůl, která mi upadla. Ze setkání původně jen poskytovatelů sociálních služeb se podle organizátorů stává tradiční akce, která získává stále větší povědomí veřejnosti.